Advent už klepe na dveře a čas výlovu je tady. V hradeckých lesích se mohla veřejnost přijít podívat na výlov rybníku Výskyt. Není to však pouze o výlovu. Celá rodina mohla strávit příjemné sobotní dopoledne uprostřed městských lesů. Přichystán byl samozřejmě prodej čerstvých ryb, nechybělo ani občerstvení. Zájemci si mohli na smažené nebo grilované rybě pochutnat přímo na místě. Ve vodách lesů se chovají především kapři a jako doplňkové ryby candát, štika nebo sumec. Tak co s ním? V sobotu rybáři z Výskytu vylovili 12 metráků kaprů, 1 metrák dravých ryb a metrák amura. Na místě bylo k dispozici také hořící ohniště. Nechyběli ani pracovníci městských lesů, kteří se ujali těch nejmenších. Připravili pro ně vzdělávání hravou formou. Děti se tak mohly dozvědět, jak se v lese chovat a co se tam dá nalézt.